Sam čeká na naše přátelé na farmě severně od města. Paolo dohlídne na přesun nákladňáku se zbožím, ale chci, aby si jel s ním. Další kuči se budou hodit. Vyšlo všechno hladce. Tak fajn. Kurel prosadím auto a vyzvedni Pauliho ve skladišti. Kdyby nastali potíže, má se bouchačky. Jasně, Trinku, bez problémů. Dobro. Hlavně to je vlastně v jednom kuse. Dom usilnou, no, lépe, já s tobou moje budu. To bude, že se taky jde gerášek. Díky, Ralfe. Díky, Ralfe. Díky, Ralfe. Já jsem si už jdu něco mám lehké. Se
Tak to zase bude diskutovat. Tyhle, já jsem to nikdy nebyl. Jsem super řidič. A... Pauví. Hele, kurva, dávej pozor. Zrovna jsem uschnul. Ne. Znáš to tam? Jo. Ještě pak něco má. Aha, takže než jistá. Noční šichta u Luigi od Serunky. Ty seš teda kajout. Jeden den holce zachráníš panenství, aby si ho druhý den sebral. Nech toho, Pauli. Ale dobře. Dělám si srandu. Je to hodná holka. Usadíš se a ona musí tě srovnat. Na mě čeká doma gauč. Ale zajímalo by mě, aby nám mohla říct o potříku. Luigi bývá ve svý době chladnou krvej zabijak. O to bude. Víš, že v baru pomáhala už jako malá holka? Sadím se, že toho spoustu viděla. Nejspíš o našem biznise ví víc než ty. Ví toho dost na to, aby se měla vysvětla. Aha, 10 gázu.
Dneska tady někdo čeká. No to ani nechci se budu. Co za člověka zastřelím psa? To já, vejs? Tohle se mi nelíbí. No, to si taky byl. A jsem to měl dělok. Udolá se. Do jaký prdele jsi se schoval? Čej sám. Co to je? Dál. Že já jsem si kde je ono Kanada, ale to asi možná je budu. Kanada. No tak. Odhoď ten pér. Ty baby. Na tohle nemáme čas. Promiň kam. To bude kvapným způsobem. Pospolovat. Ty když se toho vidět. Tohle se mi vůbec nelíbí. Víš? Jo. My to ale byli úplně všechno. To jsem já. Pauli! Kde seš tak dlouho? Hledal jsem sama. Ty jsi ho našel? Zatím ne, je tady to. Kajaděni. Vsadím se, že ostatní rejou držkou zemi taky. Určitě si vzaluje Morello. To je ale hajzl. Nemůže nám nechat jediný kšeft. Zapomeň na to, Tome.
Musíme najít sama a vypadnout odsud. Všichni s kulkou zátylku. Museli si je seřadit. Bastardi. No jich to si to zasloužej. Hej! Hej! Co to za kraje? Mám... Co říkal jsi? Hej, pohraničníci dělají pro Morela špinavou práci. Ne, hele. Mohl se to využít. Zbevci. Co to stojíš? Těžký je. Dejte nám záda. Sejměte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás. Bohuji, na hodně metrů. Hej, Bohuji. Musím vidět, kde já jde bez. Hej, Bohuji. Hej, Bohužím, Bohuji. Chci ty kvůli tě. Co ti to ty kurvy provedli? On se zasoužil, jo. Koukal jsem to. Bože můj, to je krve. Můžeš chodit? Dobrý, jen vydrž. Doběhnu pro auták a hodíme tě k doktorovi. Hlavně klid, to zvládneš. Tome, zůstaň tu s ním. Hned jsem zpátky, bude to vteřina. Jo, teď bude, teď bude tu volám. Do prdele. To bude dobré samé. Přežili jsme horší věci. Jo, to rozhodně. Už ti to tady. Kus se všichni berou. Co jde ti? Sakra, to je krve. Vydek. Může ti... Co jsi žej? Thank you.
Jim tam. Yes. Co ty nějak ty jízení? Chci plout v takový kýře. Ty jsou. Ještě časák, je. Chris. Dvěnti. Hej, pojď se zpět. Je to mnohem vysou, ty věci. Prosím. Vysou. Počkej, to byla zase nebylka. Tak si jí. Já je vidím. Vyčí. Chceme cípnit třeba. Pomoc mi, Tome, jsem na tom fakt mítě. Ještě. Kriste, pane, to je bolest. Cestech, Juka, co má. Cestech, zemřeš. So sweet, Jimmy. Yes. Pane Bože, to není to. To je
masakr. Co sám? Je na tom furt stejně. Dojdu pro něj. Ty taky přijde. Já do cesty. Já už musím to někdy dát,
A, se. Ano, nejom to. To tak dělá taky. Mně se stavím. Myslím, že těží prostě. Global kickoff. Myslím. A, fake, já zadil.
Dobře, takže já s Fengzeň. To má. To si vrátí, že nejsi zvek, je? Ale víte co? Tohle musíme držet pod pokličkou, Tome. Začni u Biffa, ale nic mu neříkej. Já si ji upadá, víš? Tu boxi já vím. No to je skvělost. A je veš, že ty mi dá. Je to v autě. To už ještě i dneska je. To máš vidět, ne? Slyšel jsi teď něco zajímavého? Co by mohlo zajímat i Dona? To záleží. Na kolik bys to cenil? 20. Tak. Nevím, jestli je FBI, mají tu nějaký kšefty s modelem, ale o co to je, nevím. Jsi to slyšel? No nej, to mi potřeboval včerný kočky nějakýho chlapa a odvezl ho do. Vytáhnul z něj spoustu věcí. Zajdi za ní. Tak fajn. Díky. Bylo mi potěšení. Kdo to ti bylo potěší? Na, to je šlo. Opakuju. Vidím.
Co ty? Až dneska užijou, chlapci. Můžu bude šáň bude, ale... Ale zase už tady. Odbejkám autem.
to zrůjíš. Mám tě, Mikíku. Taky těkníčí. Naskal jsem. Co? To fajn dělám. Vesné. Vyboha. Hle, vypa. Někde musí mít nějakou sledzinu. Yeah.
to je těžší šilový. Je pryč, vraťte se k výchování, dostaneme na štěště. Pitomci. Nic jsem tady víš. Ale. Co to budí chlupsko? Yeah, remember it?
Tak ani. Jí se ten kdo? Zbel! Cassaforte e dipinto al primo piano. Dammi un po' di tempo e lascia fare tutto a me. Quella cassaforte avrà sicuramente un allarme. No, no. Tole pure dlouho zprávu. Cristo santo. Tak, rychlo spídu. Tak, ty to se já. Dělej to, co dělám já. Nenech se chytit. Si. Musíš dávat pozor. Trezor? Si. To je moje práce.
a pro kasaforte odejknout trezor. Kriste, pane. Fajn. Fajn. Tak rádio. Tak rádio. Pustíme si rádio. Eccellente. Ne, stupendo. Cristo santissimo! Non so dove è. Allora? Potremmo il tuo morte. Lascia la bici, il motor. Pige. Ecco. Entriamo lì. Thanks.
skvěně. Tady jsou to záchod. Okay. Tuhle se říká bujištěné. Tady jsou už byli. Všichni zmizela. Gás to je. Kriste. No nic jdu. Přijeli ty děti.
cokoliv. Já vím. Tak, časnou cestu. Co ještě jenom? Grazie a Dio. Kam tě mám hodit? Salvatore. Domů? Jo. Kde je doma? To já jsem už ještě jí povedz, to bych se ocenil, že jsme na... Toto je takhle zdřený, že... Zad... Santissimo! Co je, já jim to auto to chladím, víš? Mají plno. Porca puttana! Tak to se zpět pozovat. Tu, to je nic ani... Dobrý, Karlo? Vypadáš, jako by se právě posral. Neser. Velká chvíle, co? Konečně dostaneš do ruky železo. Hele, já s Donem strávil víc času, než vy všichni. Jasně.
čekáře čeká, tak si už jde buchtou. To je... Jestli nic to nechcete, tak nemusím. Vážně. Jste nic nedělí. Buď jo, jo. Že říkal, že jdeš, tak jdeš. Opatrně! O čem jsem tam mluvil? Já už vím. Když jsem gej zprazil se zboží, moro na něj byl s novýma podmínkama. A v tom. Ti to nějak skříte? O čem jsem tam mluvil? Já už vím. Když jsem gej zprazil se zboží, zatím nikde nikdo. Když má někdo auto, tak má i práci. Od 9 do 5 je tu pusto. No tak my práci máme a jsme tady. No jo, jistá práce to je. Měli byste o tom pít, ještě něco, Pauli? Jenom to, že má rozmácený kapete s dobrým pitím. Tak to je člověk. Tak to je náš člověk. Zaparkuj tamhle. Pauli! Já jsem tady jak idiot. Nápodobně, Gacy. Doufám. To já taky říkal o Pojkovinách. Všichni vyznáte ve whisky. Na to já žádný expert nejsem. Tome? Jo. Kriste, pane, on je mrtvej! A to hajzlu na ně. Tome! Jo? Kriste, pane, on je mrtvej! Ty se o tom sakra mozí! Nedokážeš točet hubou! Když jsi to koupil? Není to tak hrozný. Pro mě přijdou. Běžte, běžte! Když to tam čistíte, já tady s tím vaším drobkem přežiju. Karlo, dej se mnou to auta. Mrkej si nám na ně. Tome, mrkni se po ostatních, tohle ještě neskončilo. Tak dělej, budu tě krevit. Musíš povít. Takže bojuju a pozumíme všechno. Jo, máme tady další! Tome? Tome? Tome?
pane, on je mrtvej! Kde je tvůj sebe? Máme tady mrtvýho! Tady to je... Už pojdeš... No, už ješ s ním tam podělaným. Co je, že jsi chtěl zabít?
Jak se sakra o tom čeptu dozvěděl? V tomhle městě je spousta práskačů. Teď ale hlavně dovést ten chlast do skladiště a nechcípnout. Oni se prostě nevzdají, co? Myslím, že jsme v čas. Děkuji za to. Tak je to. Víme to tam. Mě to něco podlepá. Ale chlast máme. To jo. Dneska ho ale ty a já spolu dost pijeme. Si myslím, že zasloužíme. Chytli vás Morelovi hoši? Jo, šefe, ale postavili jsme se. Co ten klub čak? Nevšimli se našeho toho.
tak se mi zdá, že za to Salieri konečně pořádně vzal. Spíš se chystal. Jenže pak skončil a s veškerým pašováním byl šmitec. Celá válka o kořalku byla najednou k ničemu. Trvalo roky, než jsme se zbátořili. Když jsme se dotřepali, stálo to za to. Dali jsme prachy, co nám zbyli kořalky a kanadský whisky a nalili je do nových kšeftů. Některý byli ilegální. Stavebnictví, restaurace, doprava, hazard. Šli jsme do všeho, kromě kšeftů s rogam. V 35. se začalo blízkat na lepší časy. Prachy se nám pravidelně sypaly. Já měl ženu a dceru. Sam Prodo našéfoval klubu. Dokonce i Paulí měl nějaký vlastní kšefty. Nebyl sice úplně nadšenej, ale jak bych to řekl, spokojený. Jo, to je ono. A Salieri konečně začal myslet na to, jak vystoupit z Morelova stínu. Třeba začít platit vlastní policajty, vlastní politik. To je zajímavé. Myslíte, že Salieri v 34. stáně, kdyby se šíl? Může dojít, proč? No, pár let naspět si bral vlastně podalo jednoho soudce za obtěžování na zvětce. Jako obžalovaný pak začal přiznávat různé špatnosti a přesně měl vyhrát do hlavy. Přiznal ale tak nebraní platku od Morera a toho našeho Salieri. Hrál to na obě strany, já snažil se s tebou vyčískat maximum, ale když na to Morera přišel, pohrozil mu, že zahrabě jeho děti zažívat do zvětce. To byl ten chybící tým. Jak to? Morel se nás vždycky snažil jak vypustit. Jinak tak, aby se to zvládal. Když zjistil, že si Salieri platí na svůj soudce, musel ho to rozhodit. Protože v 35. ale to vypnul spolu. To byl... Či oběd. Oběd ne? Yes. Zastala se do jeboty a... Ahoj, Tome. Zdravím, jak se máte. Dobře, že jsi tu. Věřím všemu, co se o Italii. Podle mě jsou fajn. Vy víte, jak to je. Je to dobrý. Ano, to vím, procházím záznamy den co den, ale od jisté chvíle vím, že kápo musí mluvit se s tím lidmi přímo, aniž by mu do toho někdo další strkal nos. Ty to byla kajak. Myslím, že teď prostě jednáme s lepší sortou. Spousta lidí z nich bude mít užitek. To rád slyším.
kdybych věděl, že to bude vypadat takhle, odřídil bych si to sám. Omlouvám se. Co to zase? Nestratili jsme se? Tohle je Norsk. Pauli, než to bude aspoň chvíli rovně. Stále. No tak Tome, tohle město přece znáš. Už tady žiješ dost dlouho. To by bylo. Tady to je, právě si to minul. Tohle jo? Hej, tady to je, právě si to minul. Tak to já jsem to minul, tak to bylo to příběh taky. Když to bylo? Moje chyba. Moje chyba. Moje chyba. To mám tam, ty vole. To bude lepší. Vítejte. Moje chyba. Ano, tak ho ne. Náš hoj... Kde jsi, já byl za auto. Svině. To je moje. Obejdi to dopředu a sejmi je, Tome, běž. Kde je, tak to se střím. A to je munice celou dobu, a já ji hledám. Judy Uličko. Jo, to je všimný. Já už ušel, ale vy? Vy ne. Jo, pak, našel jsi? Jo. Zase na časách.